Ahoj Davide. Ahoj. Je to už přes rok, co jsme se viděli spolu na Hibernech, na střeše. Jo. No. Ale od té doby to hodně uteklo a dneska je poslední koncert, který si avizoval. No, jak dneska je poslední v Praze, ale ještě máme, promiň, další, jako ještě máme další tři. Turnéový. No, to patří taky turné, vlastně ta Plzeň a Hradec Králové, Rock for People. No tak já nevím, tak jsme to dostali do nějakého maxima, co jsme byli schopní vlastně udělat. Jak jsi byl spokojený s těma lidma, který na tom všichni dělali. No, se Sennheiserem nebo s váma jsme byli spokojení, jo. Dneska večer tady budu, tak doufám, že zahrajete nějak krásně a hezky. Jak jinak? Už jenom kvůli Panteru. Už jenom kvůli Panteru. Díky, říkal jsi, že ještě musíš na nádraží, co tak narychlo. No, přijede jedna kamarádka, kterou musím vyzvednout, která se tady nezná. Pro kamarádky se musí jezdit. No, nejde, ženu nemůžete odmítnout. Hezký poslech. Díky, ahoj. Po zvukové zkoušce třetího pražského koncertu. Jak jste spokojeni se Sennheisery? Tak na tuhle otázku si to těžko odpovídá zrovna vám, že jo? Ne, já myslím, že po všech stránkách ty věci, které tady máme od vás, tak fungují dobře. Já jsem tam překvapený od tohohle mikrofonu, který jsem pravda na začátku nechtěl. Nechal jsem se k tomu přemluvit a ve finále funguje, musím říct, skvěle. Na všechny věci, které potřebuju, protože já jako klávesák, když mám hrát na různých pozicích, ještě pobíhat s těma klávesama na krku a s kytarou a ze všim, tak jako já bych asi normální mikrofon do ruky nebo na stojanu nebyl schopen vlastně využít, takže tohle to mě pomáhá hodně. No a samozřejmě bez uší člověk hrát nemůže, to znamená, my tomu říkáme uši. Takže monitory určitě v pořádku, máme to osazené dokonce těma nejlepšíma sluchátkama, které jsou možné, tak nic lepšího už v podstatě neexistuje. Já jsem viděl, máte tady syna. Syn je plně zapojen do, řekl bych, procesu vyrůstání v hudebním prostředí. Ne, bude to dneska poprvé teda, jo. Já bych se nedovolil ho tahat do tohohle rambajzu. Ale tady zrovna vaše sluchátka používám, s kterýma jsem udělal mnoho filmů, abych pravdu řekl. Tak tady mám jako takový jako pomocný sluchátka, kdyby něco, dneska je používám jako hluchátka, aby nebo hluchnul v tom rambajzu. Tak 620 decibel za otlumení je dobrý pro děti. Teď se to hodí jako ochrana zvuku, ochrana sluchu. Další tři přidané koncerty, máme radost, takže budete na Rock for People. Tak Rock for People je takový spíš jako happening, to je takový jako bombónek na závěr, protože přece jenom tato opičárna, co tady je všechno, hydraulika, rameno a tak dále, tak určitě se nedá odvíct prostě do otevřeného prostoru, protože jakýkoliv déšť nebo změna jenom vzdušní vlhkosti by mohla způsobit velký potíže s tímhle. Ale jinak, co se týče těch projekcí a toho ostatního, tak to na Rock for People i na Lochotině určitě bude. No, no, Lochotin by byl zajímavý. O té portě, no tak vy nejste portaři, ale tak já... Ne, ale je pravda, já jsem si vzpomněl, že jsme tam hráli naposledy, když tam bylo údajně 19 000 lidí. Když po třetí vypadnul proud, tak David nechal přinést z toho rozpadajícího se hlediště to dřevo. A udělali jsme si normálně táborák uprostřed toho betonového placu obrovského. A normálně jsme to jenom s dvěma španělkama proti 19 000 lidí hráli normálně jenom na hubu, jo. Takže... Tam mám na to velký vzpomínky na Lochotí a tam nás vždycky čeká něco zajímavého. Tak až se vrátíte k akustickému produkci, tak já bych přišel s tím dřevem. Dobře. Díky moc za váš čas, už se musíte chystat. Já dneska večer, díky, uvidím váš koncert naživo. Budeme se těšit. A třeba to vyjde i na tom Rock for People. No a synkovi krásnou hudební kariéru. Já už mu to teda prodávat zřejmě nebudu,
Ale vypadá to, že se zatím chytil bubnu. Chytil se bubnu. To je drahý a těžký. Moje jedna vnučka teďka od 1. září nastupuje jako žačka hudební školy na bubny. Tak máte podobný osud, koukám rodině. Takže snad jim to oběma vyjde. Všechno odpoledne a díky. Taky díky. Naschánou. Naschle. Letím sem letadlo, vítr polikám. Přikládám do ohně uhlí a můr. Plameny v těch uni v žáru počítám. Oběti, neviny, inkvizitor. Víš, dávno jsem ti řekl, že v noci pod platanem zapálím. Bez jména, za bouře otevři, lodím.